Lichtenštejnské stezky. To je síť navzájem propojených tras, které vedou Lednicko-Valtickým areálem až do sousedního Dolního Rakouska a celkem nabízí 202 km cyklotras táhnoucích se Vinohrady i okolo známých turistických cílů. Otevírání lichtenštejnských stezek tak patří každoročně k nejoblíbenějším akcím v Břeclavi. Cyklisté z města i širokého okolí v tento den vyráží na jednu ze tří tras určených dětem, rekreačním cyklistům nebo těm pokročilejším, aby si užili radost z jízdy, zábavu s rodinou a kamarády, spoustu zajímavých staveb areálu a nakonec si třeba i zasoutěžili o zajímavé ceny. Nejinak tomu bylo i letos. Startovali jsme v 10 hodin, kdy si cyklisté zakoupí cyklopas. Na cyklopasu sbírají razítka, jedou pohodovou trasu, dětskou trasu anebo tu nejdelší, tu náročnější, která vede přes dálnici do Velkých Bilovic, Rakvic a zpátky zase sem. No a po cestě tím, že sbírají ty razítka nebo aktivně se zapojí do programu, kdy na Pohansku je pro děti doprovodný program od Hájenky H-parku. No a zároveň mají možnost po zakoupení cyklopasu volnou vstupenku na nově otevřenou expozici Pohansko. To je pro všechny návštěvníky. No, děti po cestě mají zvířecí slalom, je to taková specialitka naše dnešní nová, takže musí dávat pozor na nebezpečná lesní zvířata. No a potom máme ve 3 hodiny program tady zase zpátky u zimního stadionu, kdy na nás čeká kapela Vrávor a cyklokuriozity. Cyklokuriozity jsou taková novinka pro nás, kdy vlastně se nám pan Zapletal představí s kolama, jak už po zpátku ježdění, nebo s velkýma, nebo s malýma, nebo takové třeba novinku tam má kolo s volantem. Takže to se tady můžou i návštěvníci vyzkoušet. Na startu bicyklisty už tradičně vyprovázal místostarosta města Milan Klim. Ten ještě před začátkem akce stihl pokřtít z brusu nové pivo Břeclavského pivovaru, které dostalo příznačný název Biker. Já jako každý rok zahajuji odmávnutím praporem, což už teda bylo provedeno, ale předtím jsme ještě křtili nové pivo Břeclavského pivovaru Biker, tak myslím si, že se to hodí právě k cyklistice jako takové, samozřejmě, že až po dojetí, jako ne během, to je jasné. No a pokud se týká lichtenštejnských stezek, tak těch je celkem 6, od nejkratší po nejdelší Břeclavská, Poštorenská, Lednická, Valtická, Habánská a poslední je Knížecí, ta vede i do Rakouska blízkého. Já myslím, že dnes se velmi vydařilo počasí, tak doufám, že nesprchne a vypadá to, že účast bude také velká, takže snad to bude dneska fajn. A když se ještě vrátíme k tomu pivu, jaké je? Hořké. Ne, opravdu je výborné, je to z pšeničného sladu a myslím si, že ty chutě jsou výborně vyváženy, všem doporučuji. Většina účastníků sice vyrazila hned v 10 hodin dopoledne, aby měli nakochání se a návrat zpátky do cíle u Břeclavského zimního stadionu co nejvíce času. Jak se vám dneska jede? Je to perfektně, krásné počasí a super. Prostě. A jak to, že jste vyrazil sám? No, vyrazil jsem sám, protože prostě si to chci užít jako po svém. No. Každá ze 6 stezek má jinou náročnost. Jednotlivé trasy, ale organizátoři otevírání lichtenštejnských stezek připravili tak, aby je zvládl opravdu každý. Na těch trasách čeká i nějaké nebezpečí pro cyklisty? Je tam nějaké takové komplikované místo? Komplikované místo je vyjet ten hradiště k ten kopec. To je nejkomplikovanější místo, ale jinak opravdu nic není. Jenom máme trošičku zajišťku na poštorenské trase, protože se nám opravuje přejezd železniční a tudíž máme trošičku obkliku pro děti přes jinou trasu, ale myslím si, že to návštěvníci nebo cyklisté zvládnou. Trasa dětské i pohodové trasy zavedla cyklisty nejprve na Pohansko, kde si mohli malí i velcí vyzkoušet některou z aktivit, které pro ně připravila děvčata z parku Hájenka, nebo si prohlédnout novou interaktivní expozici přímo v prostorách zámečku. Co jste si připravili pro účastníky lichtenštejnských stezek? Tak pro nejmladší děti máme hru na archeologii, kdy si mohou najít v písku mince nebo ztracené předměty. A pro starší děti tady máme hlavolamy nebo křižovku, která je spojená s expozicí, která je právě tady na Pohansku. Jednou z dalších zastávek, kde účastníci mohli dostat razítko do cyklopasu, byl také Janův hrad. U vás je kontrolní bod na Janohradě. Kolik už tudy projelo dneska cyklistů? Dobrý den, zdravím vás. Neřeknu vám číslo, ale byla to neskutečná spousta. Prostě chtěli po mně vínečko a chtěli razítka, takže já se musela udělat
samoobsluhu, prostě si turisti razili razítka v podstatě sami. Ale samozřejmě razím, když už je teďka taková pohoda, tak ano, orážím. A kolik jich ještě očekáváte? No, ten nejdelší okruh má jet zase přeze mě, takže předpokládám, že jsou tam zdatní jezdci, tak se tady zase proženou. V cíli už na cyklisty čekala kromě zaslouženého občerstvení v podobě nového břeclavského piva Biker také skupina Vrávor a cyklokuriozity Martina Zehnala, který do Břeclavy přivezl celou řadu svých pojízdných miláčků. V samotném závěru se všichni, kteří dorazili do cíle a nazbírali dostatek razítek do cyklopasu, zúčastnili losování o řadu lákavých cen. A ten, kdo měl největší štěstí, odjel na novém kole v hodnotě 20 000 korun.